Já myslím, že to nemá šanci projít vůbec, protože kdyby ta povinnost šla do vyhlášky, tak nad vyhláškou je zákon a ten říká, že kdyby bylo navržené, teda schválené povinné očkování, tak to může být aplikováno u skupin, které nejsou imunní vůči tomu danému patogenu. To znamená, když se řekne A, bude to povinné, musí se říct B, že stát jakýkoliv test imunity vlastně kvalifikuje jako ten průkaz, který jednotlivce vyčlení z toho povinného očkování. A v tu chvíli máme tady 80%, 90% lidí, kteří budou pozitivní. A tím pádem vlastně to povinné bude jenom povinné pro těch zbytkových 10%. A tam bych se obával, že budou následovat další právní úkony, které to zpochybní. Takže já si nemyslím, že by stát dneska věděl, jak toto právně uchopit a prosadit, vlastně aplikovat, že to je neproveditelné. To je můj názor. Ale ani si nemyslím, že by to bylo nutné. To je důležitější. Ta nutnost toho, ta povinné očkování přichází na řadu tam, kde skutečně je to nezbytně nutné a skutečně zachraňujete ty lidské životy. Dnes prostě zachraňujeme lidské životy v lékařské péči a spíš se musíme soustředit na to, co bylo zanedbáno, to znamená komunikace mezi jednotlivými úrovněmi lékařské péče, z ministerstva směrem k nemocnicím, správné řízení toho procesu, a to si myslím, že zachrání mnohem více životů než jakékoliv očkování v tomto stavu pandemie. Přičemž ty další vlny lze očekávat.